Krásný den. Já vám chci něco říct o e-booku, druhým díle profesionální ceník a chci vám ho ukázat trošku uvnitř. Napřed si řekněme, proč je teda důležitý nastavit vlastně ty ceny správně. A je to proto, že chceme před těma klientkama vypadat dobře. A není to jenom, že jsme nafoukaný, nějaký frfní, ale je to proto, že i vy, když si představíte, že přijdete do salonu a je tam taková ta mastná, vystresovaná kosmetička, tak nebudete mít úplně příjemný pocit nebo zážitek z toho. I když bude perfektní, i když ty služby budou super, tak tam nebude taková ta jistota, jako když tam budou stejně dobrý služby, ale bude tam usměvavá, upravená kosmetička, tak vždycky budete mít lepší pocit. Takže je důležité uvědomit si, jakou tou profesionálkou chcete být. A pokud chcete být profesionálkou, která je právě ta upravená, musíte mít dostatek času na sebe. A to jsou správně nastavené ceny. Takže jenom v tom prvním díle jsme se věnovali profesionální nabídce. Pokud nemáte, můžete ji na stránce pořídit, ale profesionální nabídka, jak má vypadat, jak má být sestavená a tak dál. A pojďme si něco říct o profesionálním ceníku. Proč je tak důležitý a jak vám to pomůže? Jak vám tento e-book pomůže? Za prvé získáte jistotu při stanovování cen, že si budete jisté, proč to tak máte nastavený, budete to umět i líp argumentovat, zvýšíte hodnotu těch svých služeb a ono potom ten profesionální ceník podporuje i tu důvěru klientek, tu ochotu investovat do kvalitní péče a uvědomí si i tu vaši hodnotu, tu hodnotu vašich služeb. A samozřejmě usnadníte opět klientkám rozhodování, protože správná struktura hraje obrovskou roli. Čekají vás zase 3 kroky, stejně jako v prvním díle, ale já si myslím, že tady je to zajímavější, ten druhý díl, já jsem vám jenom to méně zajímavý musela dát na začátek, abyste to překonali a teď už vás čeká zábavnější část. Co se týče, zase začneme teorií, takže budeme se bavit o překonání strachu ze zvýšení cen a potom zase nějaké shrnutí toho, co jsme se naučili. V e-booku se zabývám psychologií cen, ta hraje obrovskou roli, taková ta 9 na konci, to všichni známe, ale jak ještě to můžeme pozměnit. Pak jsou efekty cen, to mě strašně baví a myslím si, že bude i vás, abyste si vybrala tu správnou strategii pro vás, napřed se naučíte efekty a pak vyberete tu správnou strategii, která vám víc vyhovuje, ani jedna není správnější nebo horší a můžete to i vyzkoušet, co vám funguje. A druhým krokem je potom přehledná struktura ceníku, takže tam už jsou ty praktické rady, jak to má vypadat a atraktivní prezentace ceníku, co tam dávat, co tam nedávat, co je zbytečný třeba dávat. Takže to je v krátkosti vše a ještě se s váma rozloučím. Chci vám za prvé moc poděkovat, jestli jste si koupili první díl a rozhodně upřímně vám doporučuji i ten druhý, protože jeden bez druhého jednoduše nefunguje. Jo, prostě buď budete mít dokonalou nabídku a ten ceník nebude správně udělaný, ať už na základě psychologie, na základě efektu těch cen, tak ty klienti jednoduše nenakoupí. Takže opravdu upřímně, a jak říkám, je podle mě i zábavnější, zase tam máte pracovní listy a já doufám, že vám to pomůže a budu i moc ráda, když mi potom napíšete, jak vám to pomohlo. Mějte se krásně.